Lidi, čau lidi, vítejte u tohohle videa. Pokud neznáte pračku Elux, Electrolux, tak tady se vypíná, tady se časujou teploty, tady se to mačka a tahle pračka my doma sice nemáme, my máme tu klasickou, která má vepředu dvířka a příklad tady. Ale máme Samsungovou, ale naštěstí vím, jak se tahle pračka pouští. Tahle pračka už nám doprala, tak si ukážeme, kam se co dává. Doprava se dává prášek. Pro ty, co to nevědí, se dává prášek sem, doprava. Doprostřed se na tu rysku dává aviáž tady ta, část, to se takhle a to točí, to bych vám ráda opatrně ukázala. Tady se to zmáčkne a ono se vám to takhle o hezky otevře. A potom, když to chci zavřít, tak dáte ješkové oči, jak to jednou rukou. Pokud máte dlouhý prsty, já ne, by se to nějak dělo cvaknout. Au. Ježkové oči. Hej, co to je? No, já to jednou rukou prostě neudělám, ale nevadí, takhle je to otevřený. E, doufám, že jsem vám poradila. Dejte like, odběr a nemáte zač za radu. Ahoj.